Ahoj, zdravím vás u dnešního videa a v dnešním videu bych vám chtěla ukázat útisk, který jste mohli vidět na Facebooku, který jsem si dělala na maturitní ples. Tak, asi jako první bych začala tím, že budete potřebovat hodně pinetek a takovýchhle vlásenek, pinetky a vlásenky. Potom budete potřebovat takovouhle tu houbičku drátěnou, jak už jsem vám ukazovala v některých jiných videích. Samozřejmě lak na vlasy, ten ale dneska já nepoužiju, protože bych to měla zase hodně zlakovaný. A hřeben. Samozřejmě budete ještě potřebovat kulmu, anebo tuhle tu konickou. Já už jsem si to dopředu předstočila, abych se tady nezdržovala. Tak. A gumičku. Teďkon vlastně si vlasy zčešeme do culíku. Bylo by fajn, kdyby ty vlasy byly co nejvíc uhlazený. Opravdu si na tom česání dejte záležet. A teďkon je vlastně jedno, jestli si vlasy předtočíte předem, anebo až teprve v tom culíku. Podle toho, jak budete chtít. Culík by měl být posazený někde tady takhle nahoře, vlastně na tom, kde máte jakoby vlasový vír. Pořádně se snažte, aby to bylo co nejvíc uhlazený. Tak, teď si uděláme klasický normální culík. A je tentokrát je i jedno, jakou barvu gumičky použijete. Já mám zrovna černou, protože až použijeme tu drátinku nebo tu houbičku, tak ono to nepůjde vidět. Klasický culík máme hotový. Jo, a ještě k té drátěnce nebo houbičce. Musíte mít barvu houbičky stejnou, jakou máte barvu vlasů. Takže kdybych já si tam dala tmavě hnědou, takže mi to asi bude trochu vidět. Takže opravdu, pokud máte tu houbičku, tak ve stejné barvě, jakou jsou vaše vlasy. Teď ji vlastně hned použijeme a protáhneme takhle tou gumičkou. Vlastně tím culíkem. A máme ji tam vlastně takhle posazenou. Vidíte. Tak, teďkon si budeme brát jednotlivé pramínky. Takovýhle pramínek si vezmeme. Samozřejmě musíte je mít už natočené. Takhle si je zamotáme. Si je takhle vlastně zamotáte. Nemusíte ani moc. Potom je takhle z vrchu povytaháte. Potom už je jednoduše někam takhle posázíte. Prostě jak chcete. Potom použijte ty vlásenky a připnete. Tak. Vezmete. Jo, pokud se vám to teda ještě tady bude hýbat, tak můžete připnout i zde. Vezmete si další pramen. A takhle si uděláte vlastně celou hlavu. Různě si to tam takhle posázíte.
Tak, a účes mám hotový. Vlastně se můžete podívat. Účes už je zcela hotov. Teď se vlastně už jenom dolakujete a můžete si dát třeba korunku nebo kytku třeba někam. No. Tak to je celý účes, tak zase ahoj.